Tady ta koule je jenom kvůli kameře, proto neslyšíte nic lepšího. To důležité určitě už jste probrali v té skupině, ale máme 4 otázky, tak se na 4krát, abychom ten čas nestráceli dlouho nebo ne spotřebovali všechen. 4 různé výroky od kteréhokoliv stolu vás poprosíme. Otázky případně Hana zapíše na tabuli. Tak buď to dejte odpověď, nebo nabídněte nějakou ze svých otázek. Kdo? Áno. Čiže aké presvedčenia podľa vás v škole panujú? Tak v prvom rade to musí byť to presvedčenie, že žiak sa učí s radosťou a naplno. A vzhľadom na to, že sa tam tie skupiny nedelia, že mala by tam byť tá vlastne rovnosť medzi všetkými žiakmi s ohľadom na vierovyznanie, rasu, na všetky ostatné sociálne zázemie. Čiže to je k tej prvej. Neviem, či aj k ďalším. Děkujeme, to zatím stačí. Hana zapisuje, co jste řekli důležitého, ale tady se hlásí druhý stolec. My sme k tejto téme ešte mali, že vlastne každé dieťa môže byť v niečom dobré, že dá sa nájsť vec, ktorom by vyniklo. Čiže to je do toho společného přesvědčení, které panuje. Děkujeme. Má někdo jiný bod? Na tú prvú otázku presvedčenie, že sa môžeme meniť. To je... Aha, čiže to ještě k tomu prvnímu přesvědčení. Na ten prvý, že sa môžeme meniť, na tú prvú otázku. Na druhú úcta a tolerancia, to bolo. A aké praktiky sa podľa vás uplatňujú v škole? Že sa chceme podieľať na ceste tej školy. Děkujeme. Ten mikrofon opravdu neslouží vám, ale jenom kameře, tak proto se špatně slyšíte. Použijte svého učitelského hlasu, prosím. Kdo by chtěl dát ještě k jinému bodu vaše vyjádření ze skupiny? Nebo otázku tady? Nám je to jedno, lebo my sa priznáme dobrovoľne, že sme nespolupracovali až tak, ako sme chceli, ale máme 2 rôzne pohľady, takže môžeme skúsiť. Takže ja osobne, aké presvedčenie podľa vás v škole panuje, tak my máme, že každý z nás je jedinečný, takže trošku sa napájame aj na druhú skupinu, alebo aj individualita, alebo rešpektovanie tej individuality. Stručne. Nějaký další bod? Abychom se posunuli k těm ostatním? Ja si myslím, že v tej škole panuje ja si myslím, že v tej škole panuje také presvedčenie, že každý žiak má nejakú realitu individuálne, nejaké potreby a tá škola vie, že keď bude z tých potreb vychádzať, ako sa bude dať, že sa jej bude dariť aj potom meniť to vyučovanie. Děkujeme. Máte taky někdo třeba k tomu bodu o těch praktikách, které se ve škole uplatňují? Máte někdo názor? Aha, tak povedzte. Hej. Tak tým praktikám ešte, že v podstate by tam sa mala realizovať otvorenosť v rámci tej komunity, rešpekt a hlavne bezpečie, v ktorom by sa každý z tých aktérov tej komunity cítil bezpečne. Děkujeme. Vy jste ještě měla k praktikám? Medzi učiteľmi, rodičmi a aj deťmi musí byť diskusia, právo na názor, otvorenosť v škole prejavovať a trvalý záujem učiteľov o svoje remeslo. A ešte ja môžem doplniť spolupráca učiteľ, rodič, žiak a otvorená komunikácia a rešpekt. Děkujeme. Máme tam ještě jeden bod. Nevšimli jste si, že by se dalo říct něco k tomu, jak se proměňují role aktérů? Už dostali jste se až k tomu bodu někdo? Áno, tak povedzte. Ja by som povedal, že vlastne ten žiak už bude taký aktívny spolutvorca toho svojho vzdelávania, nie len taký pasívny užívateľ. Tak skúsim zopakovať, že žiak je taký aktívny spolutvorca toho svojho vzdelávania, nie len pasívny užívateľ. Participuje, děkujeme. Tak vznikly nějaké otázky? Napadly vás otázky, které třeba to nedává dost jasně? Ja vám to také budu držet, abyste Ako sa dá skontrolovať, že či je už ten žiak šťastný? Nějaké testy štěstí, víte. Děkujeme. Nejak to registrovať asi treba. Nejak registrovať, evidovať, aby bolo zrejmé naplňanie tohoto projektu, tohoto úmyslu. Děkujeme. Děkujeme. Ještě tkví nějaká? Tak. Já jsem se na otázky, ale už zatím nejsou, tak třeba vzejdou časem. A to je hezký, já jsem teda stála závět, že jsem neviděla, kdo je autor
závěrem té otázky, jak kontrolovat, jestli je žák šťastný. Jo. Jo. Já myslím, že to je hezké spojení. No. No jo, jestli je třeba kontrolovat, že je šťastný, ale já myslím, že možná můžeme tu otázku fakt rozšířit, jak zjišťujeme ty výsledky, ty dopady. Jestli opravdu, když máme tuhletu vizi, že se každý učí a navíc naplno a s radostí, tak jak to vlastně ověřujeme. Ano, to je otázka zcela na místě, kterou jsem bohužel očekávala. A kterou tady nechám zatím zaparkovanou, abychom mohli jít do té kultury. Ale jenom rovnou řeknu, že třeba to slovo kontrola, já nevím, jak přesně vnímáte ho tady na Slovensku, ale my se ho třeba snažíme z toho našeho slovníku trošku vycvrknout, jo, abychom tam vlastně s tou kontrolou příliš neoperovali, ale rozumíme tomu ověřování a podobně. Tak. My, protože máme fakt hrozně malinko času, jo, a chceme se dostat až na tu úplně nejpraktičtější rovinu a jdeme trošku ze zhora. Ještě nerozdávej. Ne, děkuju. Tak teď máme vlastně další krok, že bychom se víc zahloubili do toho projektu a podívali se na to, jakým způsobem vlastně podporujeme školu, aby mohla v té proměně, a zejména v proměně kultury, nějak dobře fungovat. A v té věci vlastně máme v tom projektu už teď 6letou zkušenost a je to zkušenost jak slepých uliček, tak vlastně těch cest, které někam vedou. Tak my jsme zase připravili takový handoutík, ale já ho napřed okomentuju. My jsme se naučili jednu důležitou věc a totiž to, že vlastně ta škola se dostává na cestu permanentní změny. Já teď si nejsem dopoledne jistá, jestli o tom byla řeč, ale skutečně ta změna, pokud se škola k nám přidá, tak se dostává do situace, že vlastně už jako nikdy nebude stát, už pořád půjde, protože ty děti se budou pořád měnit. A pokud je potřeba, aby se každé dítě učilo naplno a s radostí, tak vlastně se musíme pořád přizpůsobovat těm novým dětem, které přicházejí, mají nové potřeby, ty skupinky se zase mají jako různé dynamiky a podobně. A v téhleté situaci změny my jsme se naučili, že musíme zajistit 3 věci pro ty učitele. A totiž to, že budou chtít v té změně být, že budou umět tu změnu uskutečňovat a že ji budou moci uskutečňovat. Čili tahle 3 slova mohu, chci a umím. Ta se nám stala takovým vodítkem pro to, jak vlastně zajišťovat, aby ti učitelé v té změně se mohli cítit dobře a bezpečně. A aby opravdu nastalo to, že chtějí tu permanentní změnu realizovat, ale že ji chtějí realizovat zvnitřku, ze své vnitřní motivace, protože máme ověřeno zase předchozími letitými zkušenostmi, že žádná vnější motivace v téhleté věci, ať je to motivace pozitivní nebo negativní, prostě nefunguje. Takže teď rozdáme handout, asi už, a jenom vás poprosím, abyste si ho zase přečetli v té skupince. A tentokrát, prosím pěkně, myslím, že bude důležité, abyste mohli prvně položit nějaké otázky třeba nám, a mrkněte se potom na otázku, kterou my tam máme, co si tam přečtete na tom handoutu, co to znamená pro skutečnou praxi školy a projektu. Jo, teď už se opravdu dostaneme k těm úplně konkrétním opatřením v dalším kroku. Takže jinak je úkol fádní stejně jako prvně. Pročtěte si, podívejte se, řekněte si, jak tomu rozumíte v té skupince, sformulujte otázku, na kterou byste rádi dostali odpověď, a zkuste odpovědět na tu otázku, kterou tam máme, otázku číslo 2. Tak ty zajímavé věci pro všechny bychom si teda měli říct, zejména pokud se týkají toho handoutu a té otázky, je to tak? Áno, áno. No, my sme tu spoločne riešili sme takú základný problém, ktorý v každom kolektíve asi vznikne, že ak tam predsa len zostanú 1-2 ľudia, ktorí tú víziu nezdieľajú, že ako riešiť tú situáciu, a našli sme niekoľko veľmi dobrých riešení, ale tie nemusím prezrádzať, lebo aj iní ste to diskutovali, takže... Áno. Ještě někoho tady? Jste si na ní dali nějaké odpovědi a pokud se vás napadlo těch odpovědí víc. Dobře, takže té věci není potřeba již nic podnikat. Tak jo. Kladli jste si tuhle otázku i jiní.
Je to něco, co vás nutně trápí, protože nejsou ty sbory asi dost homogenní, že zatím. Výborně. Zajímá vás, jak to řešíme? Tak jo, samozřejmě máme sbory rozmanité, ale ono to je tak, že než se sbor dostane k nám do projektu, tak se seznámí se všemi vlastně okolnostmi, jak jen to jde, dostane maximum informací, aby prostě věděli úplně projekt, aby věděli. Oni si to samozřejmě neumí představit, protože něco jiného je informace a něco jiného je zážitek. Pak se můžou přijet podívat do našich škol a když pořád ještě to zajímá, tak se přihlásí do výběrového řízení. Ale aby mohli do toho výběrového řízení, tak musí proběhnout jejich interní nějaká schůze celého sboru, ve kterém vlastně všichni z toho sboru musí dát souhlas, že do toho výběrového řízení chtějí jít. A teprve, když teda ten souhlas mají, tak potom splní nějaké další podmínky, dostanou se do projektu a my potom ty školy objíždíme. Nakonec máme ve finále 3 školy vždycky v tom jednom výběrovém řízení a strávíme s tou školou celý den, jsme tam dopoledne v hodinách, odpoledne jsme s sborem ještě jim odpovídáme na otázky, které jim vrtají hlavou, většinou se bojí, takže je většinou nějak uklidňujeme, ale zase ne falešně, opravdu nezastíráme třeba, že to je hodně práce. Jezdí s námi vždycky učitelé z těch našich škol, aby měli ne od nás jako od vedení, ale přímo od těch aktérů a na konci hlasují. A pokud prostě je tam jednotná vůle toho sboru, že do toho projektu chce jít, tak do něj jdou. A když ta vůle není, tak prostě by do něj nešli. Zatím se nestalo, že by, no vlastně stalo, ale ty jsme stejně nechtěli, takže... Ale my víme, že i když třeba řeknou o té tajné hlasování, že i když třeba napíšou, že ano, že chtějí, tak my víme, že někteří jsou prostě jenom loajální s těmi kolegy, nebo nechtějí trčet jako nějaký extrémisti, takže někdy ani to jejich ano není vlastně autentické ano. A my se potom musíme hodně snažit, aby vlastně to jejich neautentické ano se změnilo ve víru v tu vizi a snažíme se to dělat právě tak, aby to nikoho neohrožovalo a je na to 5 let. Někdo prostě ještě ve 4. roce pořád neví, to se nám přesně stalo, že pořád ještě ve 4. roce někteří jako vzdorovali a tvářili se, že že se jich to netýká a tak, ale musím říct, že my se zaměřujeme spíš na střední a větší. Jo, úplně malé, protože to je škoda peněz. My bychom brali i malé, ale jsme vzhledem k tomu doností vlastně nějaké pravidlo efektivity, takže bereme takové školy střední, to znamená, že mají 2 paralelky v ročníku a třeba větší, až co mají třeba 3 paralelky. Větší školy už ani v Česku moc nemáme. No, aby bol žiak šťastný a teda chodil rád do školy. Ale ja sa chcem spýtať na ten úspech. Kto kvalifikuje, že čo je úspech školy? Či len tie pocity detí, že teda chodia tam radi, alebo je to aj nejaký výkon? Tak já k tomu teda teďka něco řeknu. Je to tak, že my za úspěch považujeme, vlastně my pomáháme školám k úspěchu, jo? Čili my za úspěch považujeme, když skutečně vlastně je vidět v té škole a to znamená, je to vidět v hodině, když projdete tou školou a podíváte se, jak probíhá výuka, takže tam je vidět, že ty děti opravdu jsou zapojené a pracují. Tak jak jsme to třeba viděli na tom videu dopoledne, tak my nemáme takové krásné, ty školy mají běžné prostory, ale skutečně, když třeba vedeme exkurzi, třeba přijedou nějaké školy podívat a já jdu s nima, tak fakticky vidím, u nás my to děláme tak, že učitel, který chce někoho pustit do hodiny, otevře dveře. Když bude exkurze, tak oni vědí, že jsem v kondici, cítím se na to, aby mi tam někdo vlezl, otevřu dveře, necítím se, dveře jsou zavřené. A obvykle jsou otevřené téměř všechny dveře, kromě třeba supl a podobně. Jo, třeba ze všech tříd třeba 2 neotevřely, abych to nějak kvantifikovala. A potom v těch třídách fakt vidíte takovou celkem přirozenou výuku, ne žádnou jako nafixlovanou, ale vidíte, že opravdu ty děti všecky pracují, jo. Teď samozřejmě se stane, že prostě někdy nějaké dítě odpluje myšlenkama nebo něco podobného, ale je to něco úplně jiného, než když vám sedí vepředu 3 děti, které se hlásí a vzadu 5 dětí, které nedělají nic, tak tady pracují ve skupinách hodně často, mají svoje úkoly. Takže to je jedna věc, že to sledujeme, pozorujeme.
Potom máme takový evaluační tým, který právě se zabývá klimatem školy a zjišťuje posuny v téhleté věci. A ten nám taky otestoval děti ve 2 školách, které prošly celým 5letým cyklem a tam se naměřilo. A teď já teda na ta měření moc nevěřím, ale vím, že jsou to obvykle, jakože se na to věří, tak tam se ukázalo, že naše děti se zlepšily ve čtenářské gramotnosti o 20%. Jo, neptejte se mě, co to znamená, nevím. Jo. Ale se zlepšily se o 20%, v matematické gramotnosti o 15% a ve třetí věci, která se měřila, to bylo jako čeština, jako mluvnice, tak v té se nezlepšily, ale ani nezhoršily. Což si myslím, že docela odpovídá tomu, co vlastně v těch školách se dělá. No, takže máme nějaké takovéhle doklady o tom, že, a samozřejmě ty děti píšou sebehodnocení, portfolia, jo, všechny tyhle ty měkké kvalitativní vlastně doklady, ty tam máme. Takže zdá se nám, že jo, a rozhodně učitelé vypadají veseleji. Tak, prosím pěkně, tadyhle k tomu handoutu, ano. Zkuste řvát, oni vás tam asi, to je strašně, jo, aha, ještě vám musím dát mikrofon. A ještě řvěte, aby vás slyšeli, až tamhle kolegyně vzadu. Je tu taká formulácia, že aké konkrétne opatrenia alebo postupy je treba na škole zavádzať a aké procesy ustáliť. Tá formulácia je taká nebezpečná, lebo ako náhle ja niečo zavádzam, alebo ustalujem procesy a tie procesy a tie pravidlá, alebo čokoľvek, čo zavádzam, nevzniklo z tej komunity, tak ja mám obavu, že to nebude dlho fungovať. Dobře, tak já na to budu reagovat. My máme takové projektové menu a to je vlastně na výběr. Jo, ty školy prostě od nás dostávají, jako říkáme, v tomhletom vám můžeme pomoct, tady máte menu, je tam nevím kolik položek, ale nevyberete si, no tak si nevyberete. Udělejte to, jak chcete. Udělejte to libovolným vaším svým způsobem, který vám vyhovuje, ale přihlásili jste se do projektu, který má vizi, že každý žák se učí naplno a s radostí. Nám je jedno, jak to uděláte. Zvolte si svoje vlastní opatření. A jedno z těch opatření je, že je to takhle vlastně jako dobrovolné. Jo, ale samozřejmě jsou potom věci, které se vlastně jako osvědčily ve všech těch školách. Ty školy po nich sáhly všechny, učí se je od sebe a ty dostanete za chvilku napsané na papíře. Máme několik povinných opatření. Jo, několik, bez kterých vlastně žádná ta škola v tom projektu nemůže být. A pak máme celou řadu v tom menu, které dostanete za chvilinku na papíře napsané. Ale je to přesně správný postřeh. Tak, ještě nějaký postřeh, odpověď nebo otázka? Ne, už musíme jít dál? Dobře, tak jo, takže myslím, že teda se dostáváme k tomu nejzajímavějšímu. Jaká jsou teda ta konkrétní opatření, která v tom projektu máme, tak kromě už třeba toho, jak jsem popsala, to výběrové řízení, to je taky nějaké opatření, kterými si prostě zajišťujeme, že ty školy si to rozmyslí, jestli do toho projektu chtějí vstoupit, protože se do nich pak investuje celkem dost peněz a je potřeba, aby to fakt měli dobře rozmyšlené, to je jedna věc, a druhá věc je, že opravdu nechceme, aby to byla věc jenom ředitele, který je třeba ambiciózní, a já nevím jaký, ale třeba to může být i osvícený ředitel, jo, ale pokud za ním ten sbor nejde, nebo on si ho nedokáže k tomu přitáhnout, tak to není dostatečný lídr. Takže to je třeba jedno z těch opatření. A další, než to rozdáme, tak vám řeknu, každá škola si musí napsat svůj pedagogický plán rozvoje na každý rok a na základě toho plánu dostávají od nás podporu, prostě o jakou si v tom plánu řeknou. Každý učitel si musí napsat svůj osobní plán rozvoje a zase na základě toho dostane tu podporu, o kterou si řekne. To jsou povinná opatření nebo povinné postupy. Postup je, že my do té školy dodáváme na 5 let, na 3 až 4 dny v týdnu pedagogického konzultanta nebo konzultantku. A to oni prostě nemůžou odmítnout. A tam můžou odmítnout tu konkrétní osobu, ale nemůžou odmítnout ten institut. To je další povinné opatření. A potom, co máme taky jako povinné, je, že každá škola má nárok na 2 úvazky, jako kdyby asistentské, ale dost často si je využívají pro párovou výuku. Třeba rozdělí je mezi několik učitelů a využívají k párové výuce. To jsou věci, které dostane každá škola, ať chce nebo nechce. No a pak je tam celá řada teda opatření, která jsou dobrovolná a ty teďka rozdáme. Mrkněte se na to a budou poslední minuty na dotazy v této věci. Tak já vám tady dám už rovnou ten jeden papír. Asi 7 minut.
Tak prosím pěkně, máme už jenom několik minutek, tak teď bude chvilka na to, abyste se mohli doptat, případně nějak okomentovat ta opatření. Jo, já zapomínám. A jenom chci připomenout, že jsme na konferenci o kultuře a vlastně všechna tahleta opatření se odehrávají v rámci té bezpečné kultury a to tak, aby jednak jako z ní těžili a zároveň ji podpořili. Jo, a myslím, že to vlastně jako není úplně snadné, že ono to z takového výčtu moc jako nevyčnívá, nevykukuje to tam na první pohled, ale je důležité na to myslet, když máme třeba otevřené hodiny, tak aby byly skutečně účinné, aby skutečně přinesly užitek jak tomu učiteli, který svoji hodinu otevřel, tak těm, kteří tam přijdou, tak je potřeba, aby to prostředí bylo extrémně bezpečné a je potřeba na tom nějak pracovat. Jo, tak jenom chci připomenout, že vlastně ta opatření není možné vnímat vytrženě z té představy o nějaké bezpečné kultuře, na které vlastně ta škola musí docela tvrdě pracovat a bez toho lídra, který vlastně na to myslí a táhne tu školu tím směrem, to není možné. Tak to je konec mého vstupu. A teď vaše reakce, otázky nebo... Ako veľmi užitočné v prostredí školy, v dôvernom prostredí školy vidím zavedenie autoevaluácie. Ja sa chcem ale spýtať, či technicky je zvládnutá u tých vašich škôl autoevaluácia, celý ten cyklus a dôsledne a svodka dokonca a všetko toto, či technicky školy ovládajú, prípadne či si pýtajú nejakých poradcov na túto tému. Ano, ty naše školy vlastně si můžou jako požádat, jednak tam mají tu konzultantku, která jim s tím pomáhá a ta je tam pořád sleduje a pořád vidí, co dělají a můžou si potom dopřát teda nějaké další konzultace. A co se týče té autoevaluace, je to samozřejmě opravdu velmi náročný proces, ale my se snažíme vlastně s těmi školami hledat taková jako ta nejjednodušší řešení. Jo, takže třeba, když říkáte, jestli to je technicky zvládnuté, já nevím, kdybyste to viděla, jak to děláme, jestli by vám to připadalo dobré, ale my prostě si říkáme, aby to splnilo ten účel, a většinou ty školy se rozdělí do nějakých týmů, rozdělí si třeba ty oblasti školy v těch týmech, doptávají se rodičů. Každá ta škola to dělá trochu jinak. Není žádný jednotný postup, ale vlastně smyslem je, aby opravdu získali ty informace, které potřebují na to, aby mohli nějak podložit, proč třeba chtějí takovou a takovou podporu a podobně. Jo, ale určitě, kdybychom se na to podívali, tak určitě bychom v tom nalezli spoustu slabin. Nám tolik o to ani nejde. Jo. My třeba i vidíme, že někdy to ty školy jako kdyby dělají špatně v tom prvním roce, ale prostě pokud se nás nezeptají, tak my je v tom necháme. My je necháme, aby se okoupali. A hrozně často vlastně se stane, že oni druhý rok na to přijdou. Oni, když si mají vyhodnotit třeba ten první svůj plán, tak přijdou na to, že vlastně ho měli udělaný špatně, že měli málo já nevím, prostě cokoliv. A je to mnohem lepší, než aby tam naklusal nějaký poradce a řekl, podívejte se, ale přátelé, takhle sformulované cíle, to mít nemůžete. Oni by to stejně nedokázali vnitřně zlepšit. Oni by přijali ty naše rady, ale nebylo by jim to k ničemu. Takže my jsme trpěliví a čekáme a my taky jako kolikrát bychom ani neuměli dobře poradit. Takže někdy je to dost autentické, to naše vyčkávání, ale někdy i víme a stejně neporadíme. Ja by som sa chcel spýtať, nesúvisí to s týmto priamo, ale že čo vy vidíte, že je hlavný motivátor tých škôl zapojiť sa do tohto projektu? Čo je pre nich motivujúce? To my víme docela přesně, protože se jich na to ptáme. My ty školy objíždíme každý rok ke konci roku a děláme reflektivní setkání, prostě v nějakém, to nebudu popisovat, ale první věc je, o které všichni učitelé mluví, že mají pozitivní odezvu od dětí. To je jak podle kopíráku. Různě to formulují, že je děti berou, že je učení baví, že já nevím co. A to je opravdu pro ty učitele vlastně jako ten nejsilnější motivátor, že se jim lépe učí. A to, že se jim lépe učí, znamená, že děti vyjadřují vlastně větší přijetí té jejich snahy.
protože vždycky učitel vlastně nese, jako jde do té výuky se svým srdcem na talíři, že jo? To je prostě jeho hrozně intimní, niterná záležitost, co tam s těmi dětmi dělá a velmi ho zraňuje, když to děti neberou, takže když to berou, tak to je první věc. To je taková jako dobrá. A potom další věc, přeci jenom jako tam hraje roli u ředitele dost často to, že nemá žádnou jinou podporu v tom, jak zlepšovat školu. A tady se dostane do takové jako rodiny podpůrné, která dělá určitý štít proti tomu vnějšímu prostředí, které vlastně představuje ten vzdělávací systém, který rozhodně teda žádným způsobem nepodporuje ty věci, které my v tom projektu, o které my se v tom projektu snažíme. Ne, že by nám bránili, to rozhodně ne, ale ta kultura je úplně jiná mimo ten projekt. Takže tohle to je pro ně hodně důležité, se dostanou do takovéhle rodiny. No a potom pro některé, ale ty většinou až jako nakonec nevybereme, pro některé se hlásí, by bylo dobré, že jsou jako v tom projektu manželů Kellnerových. Jo. Ale to je taková vnější motivace, jako si představuji, že si nalepí na svoji školu to káčko, jo, a že to je jako, no a tak to my se snažíme, že vlastně tohle oslabovat, tuhle motivaci. Úplne obyčajné otázky, že úplne najobyčajnejšiu otázku, koľko je tých škôl? Už len preto, lebo teda máte tu, že budú sa stretávať a vzájomne podporovať, robiť si mentorov, to je dosť dôležité. A akým spôsobom sa škola dozvie, že môže sa si aplikovať o vašu podporu? Tak v tuhle chvíli máme škol 10, plánujeme, že v roce 2024 bude 14 takových, vlastně v každém kraji České republiky bude jedna modelová škola, ale vedle toho se snažíme budovat takovou komunitu. Jo, že ty modelové školy jsou jenom takovým hnízdečkem, ale ty už teďka třeba podporujeme další školy jako spolupracující školy, takže se snažíme se vlastně jako nějak neomezovat v tom počtu škol a samozřejmě máme stabilní rozpočet, nemůžeme ho úplně nafukovat. Tak to byla jedna otázka. A jak se dozvědí? No, my jdeme z kraje do kraje vždycky velmi pomalu. Třeba 2 roky jsme byli v jednom kraji, pak za 2 roky jdeme a tak. A vždycky víme, do kterého kraje půjdeme, tak sami máme nějaké typy a vyhlásíme, že bude výběrové řízení, ty podmínky a nám přihlásí. My si to schováváme, vždycky jako odpovíme, že jsou prostě na listu a potom je oslovíme, když do toho kraje jdeme. No je to samozřejmě hloupé, že musíme dělat to výběrové řízení, ale rozpočet je rozpočet. Tak tady máme ještě další příspěvek. V rámci toho 5-ročného obdobia tu na škole pribúdajú nejaké pracovné pozície a aj také, ktoré u nás na školách ešte stále nie sú samozrejmosťou, ako ten školský psychológ a školské poradenské pracovisko, to je úplne niečo úžasné. Z vašich skúseností, koľko týchto pracovníkov sa potom na tej škole udrží aj po skončení toho 5-ročného projektu? Ty školy po těch 5 letech ještě mají nějakou podporu a rozhodují si, na co si ji dají. Jo? Co je pro ně vlastně bylo v tom projektu tak cenné, že to chtějí udržet a že do toho dál chtějí investovat. Takže to je rozmanité, ale teďka třeba co se týče psychologů, tak v České republice je možné získat podporu na psychologii i z jiných zdrojů. Většinou z evropských peněz, takže tam třeba úplně takový problém není, spíše to horší s těmi párovými učiteli a asistenty a nejenom kvůli penězům, ale i kvůli tomu, že prostě nejsou lidi. Jo, ale rozhodně teda o párovou výuku ty školy, které už vyšly z 5leté fáze, o tu mají zájem, tu si stále snaží se udržet psychologa z těchto věcí a na ty další si různě už i třeba vydělají a podobně. Mně se zdá, že jednou z těch vnitřních motivací, na kterou jste se ptali, pokud tak slyšíme mezi těmi učiteli, je právě to párové učení, vyučování. To se těm, kteří to zvládli a oni si to vybudovali vlastně sami, právě nikoliv na příkaz, tak se jim to strašně zalíbilo, vidí, jak je to účinné, jak úžasně to těm dětem pomáhá, nejenom jim, tak to já si myslím, že proto, že oni taky vlastně mají zájem, když o tom vědí. Tak, konec. Děkujeme.